Tento tatko. Mixer má byť pohromade. Má vždy všetko pod kontrolou. Vypadám jak dym, že nemám nádoby. Okrem svojej výbušnej povahy. Ježiče, hlavne mám tady dítě a ja to nestáším. A ty si tady jediný, co žve. Jsem tady u hlavy měla celou dobu chůvičku. A když jsem zakašlal, jsem to slyšela od tebe spokoje. Že už se bojím jít i do koupelny. Sledujte, či si s ním poradí nová mama. Bojím se ho. Premiérová Zámena manželiek. Už teraz na Vojo a v útorok o 22. na Markíze.